Hledáte místo, kde si skutečně odpočinete? Kde vás neruší sousedé, ale šumění listí a zpěv ptáků? Pak vás zvu sem do Přehvozdí. Je tady naprostý klid a k tomu výhled, který se hned tak neokouká. Na pozemku je menší chata, ideální na přespání nebo jako zázemí při budoucí stavbě. Pozemek má téměř 1200 metrů čtverečných a každý jeho metr byl roky pečlivě udržován. Najdete tu romantická zákoutí k posezení, upravenou okrasnou zahradu, zeleninovou zahrádku a hlavně naprosté soukromí. Sem opravdu nikdo nevidí. Je tu dost místa pro novou stavbu a díky svažitému terénu tu můžete vytvořit originálně řešený dům s nádherným výhledem. Voda a kanalizace jsou v komunikaci hned u vjezdu, elektřina je přivedená do chaty a velkou výhodou je vrtaná studna. Jestli hledáte výjimečné místo, kde si vytvoříte svůj vlastní ráj, tady ho máte. Zavolejte mi a ráda vám to tady osobně ukážu.